Superheroes je název je choreografie, která disciplínu dneska uzavře, hned potom se všechny týmy ještě jednou ukáží na parketu před porotou. A dosíme se známky, pojďte trošku zafandit, tohle jsou Dizzy Owens z Plzeň! Který se teď končí. Jenom s diváky samozřejmě se podíváme, jak porota viděla tohle choreografii. Zůstáváme na parketu a zpátky jsme Jurik Plzeň, Penguins Plzeň. Všechny tři týmy se teď podívají na hodnocení poroty. Jeden tým vpravo, jeden uprostřed, jeden vlevo, takže pojďme doprostřed, tady Superheroes doprostřed. Jeden tým vlevo, jeden vpravo. Jak se vám líbilo disco? Všechny týmy si dneska odnesou medaily, jsme zvědaví, kdo si odnese tu zlatou, je to otázka samozřejmě na porotu. Desáté budeme pokračovat, za chvíli opět to budou 3 choreografie, pak ještě 3 Live Up Unite, no a potom nás čeká během hodnocování výsledku a vyhlašování vítězů v dětské věkové kategorii. Týmy nastupují, jdeme se podívat, jak porota dneska viděla tyhle choreografie. První známky budou pro Penguins Plzeň, Everybody Stand Up, prosíme známky teď. 3. Tleskáme každému týmu, který dostával známky. Jurik Plzeň, Behind the Mirror, známkujeme teď. 2-2, 1-2-2. A Dizzy Owens Plzeň známkujeme teď. 1-1-2, 1-1. Takhle vypadají známky v disku, velká radost. Loučíme se, odcházíme, máváme, odcházíme, loučíme se. Vidíme se při vyhlašování výsledku, kdy rozdáme medaile, předáme diplomy, loučíme se, odcházíme, loučíme se. No a jdeme se podívat na disciplínu, kterou dnes bude také